pocházím? Kdo jsou moje rodiče? Na tyto otázky má většina z nás jasnou a jednoznačnou odpověď. Jinak je na tom Štefan, což je fiktivní a zcela náhodně pojmenovaná osoba, která byla počata nikoli přirozeně, a za pomocí asistované reprodukce. Zjednodušeně řečeno se jedná o specifické metody a technologie, které léčí neplodnost. Asi nejvíce diskutovanou se stává metoda známá jako umělé oplodnění neboli IVF. Ta spočívá doslova vytváření embryí mimo tělo ženy, tedy lajsky řečeno ve skumavce. Takto vytvořené embryo je nejprve kultivováno, geneticky testováno a v ideálním případě přeneseno do dělohy ženy, kde se pak vyvíjí pod dohledem lékařů až do okamžiku porodu. Stejným způsobem přišel na svět rovněž Štefan, který je zdravou a dospělou osobou. Na první pohled se může zdát, že náš příběh má šťastný konec a Štefan je ukázkou toho, že asistovaná reprodukce je opravdu výdobytkem moderní doby, která nám umožňuje řešit stále narůstající problém nízké porodnosti a neplodnosti. Opak je však pravdou, že stejně jako má mince dvě strany, má také asistovaná reprodukce nebo své výhody, ale také svá rizika a hrozby. Pokud se podíváme na pohled uměle počátého dítěte, pak můžeme hovořit vlastně o dvou skupinách problémů. První jsou tzv. existenciálního charakteru, že souvisí doslova s otázkami života a smrti. Přestože Štefan je dnes zdravou a dospělou osobou, mohl být ještě stádu embrya zničen, pokud by se u něj vyskytla nějaká genetická vada, nebo se stal prostě nadbytečným vedle ostatních embryí, pak byl použit pro výzkum na kmenových buňkách. Což jiným slovy znamená, že byl doslova rozebrán na náhradní díly ve jménu vývoje vědy a nových technologií. Štefan měl to štěstí, že ho tento osud na rozdíl od mnoha jiných embryí nepotkal a stal se později nejenom plodem, novorozencem, ale také dospívajícím dítětem. Na jeho případě však si demonstrovat druhou skupinu tzv. sociálních problémů asistované reprodukce, které jsou často opomíjeny. Nevyskytují se totiž bezprostředně v okamžiku vzniku života, ale s nějakým odstupem, době socializace, psychosociálního vývoje toho dítěte. Můžeme vlastně vidět při jejich definici rozdíl mezi přirozeným a umělým oploděním. Přirozenou početí máme muže, ženu a vztah, z kterého vzniká dítě. To znamená, je tam jasně pojmenováno, kdo je tím rodičem, kdo je matkou, kdo je otcem. U umělého oplodění je to trošku rozdílné, složitější. Tam jsem naznačil, že jsou účastní vlastně více osob, které mají děti úplně jiný typ vztahu. Ten například Štefan byl počas darovaného vajíčka, darvané spermie, odnosel ho náhradní matka ve prospěch neplodného páru. To znamená, že vlastně můžeme u něj rozlišovat několik druhů rodičovství, jež jsou úplně jiné osoby. Konkrétně té v genetickém, biologickém, sociálním a právním slova smyslu. Genetické rodičovství reprezentují dárci pohlavních buněk, vajíčka a spermie. To biologické je na straně náhradní matky odlišné. Ona s ním byla od početí do porodu spojena, tedy během těhotenství, ale měla s ním pouze dočasnou biologickou vazbu. Geneticky nebyly nějak svázáni. No a sociální rodičovství, to logiky věci souvisí s osobami z neplodného páru, které o Štefana od narození pečují. Samozřejmě to sociální rodičovství může být dáno neplným párem jako heterosexuálním, homosexuálním nebo jednotlivcem. Tam záleží, jak ten stát vlastně reguluje tuto oblast, komu ji činí přístupnou, za jakých podmínek. Podstatné je, že sociální vazba není dostačující, je tam potřeba nějaký právní rámec, rodičovská odpovědnost. A ta nevzniká vždy ze zákona. Například u náhradní matky nebo obecně u matky jako takové se uplatňuje ta stará římskoprávní domněnka, že je žena, která dítě porodila. A přesto prostě nejde vlak. To znamená, že genetická vazba není podstatná. Stejně jako byl, jestli byl početí přirozené, nebo umělé. Na to se nehledí. A z toho důvodu tam musí přistoupit nějaký další právní mechanismus, ať už to je osvojení jako v České republice, nebo nějaké speciální rozhodnutí soudu, které vlastně narovná ty vztahy a spojí sociální a právní rodičovství do osob toho neplodného páru. Proč o tom ale vlastně mluvím? V čem tenhle spletenec vztahu je problematický z perspektivy dítěte? Je problematický proto, že takové dítě vlastně nemusí do budoucna znát okolnosti svého početí a narození, byť by je znát chtělo. Řada států, včetně České republiky, totiž nejenom, že legalizuje určitou formu náhradního mateřství, ale také vlastně stanovuje zákonem utajení neboli anonymitu dárců pohlavních buněk. To znamená, že jsou utajení, nejsou známy. V takovém případě dítě vlastně nemá šanci zjistit, kdo byli jeho genetičtí rodiče, odkud pochází, jaké má kořeny, za třeba měl nějaké sourozence, nebo je stále má. Samozřejmě se můžete ptát, v čem je ten problém. <kly> Máme zde i další děti, které byly třeba ponechány v babyboxu nebo někde na ulici a neznají své rodiče, neznají své skutečné kořeny, jestli mají nějaké sourozence a podobně. Ten rozhodně není v těch důsledcích, ten je v té příčině. Zatímco u opuštěných dětí stát vlastně nemůže předcházet a řešit každé individuální selhání nebo rozhodnutí rodičů. On může působit preventivně, stanovit nějaké sociální jistoty pro rodiny, řešit instituty náhradní rodinné péče, jako je třeba pěstounství, osvojení a podobně. Ale v tom druhém případě, to zná u umělého početí, stát je ten aktér, on vytváří pravidla, on stanovuje ty podmínky, za kterých dítě vlastně uvádí do života a to dítě pak má nebo nemá možnost znát svůj původ, své rodiče. A proto my, právníci, vlastně řešíme, že takový přístup není v rozporu s právem dítěte znát svůj původ a okolnosti narození. Což se dá říct, že je vlastně integrální součástí osobnostních práv každého jednotlivce. Musím k tomu dodat, že toto základní lidské právo není absolutní. Je relativní, to znamená, že může být za určitých okolností omezeno. Není to ale bezbřehé. To omezení musí být nějakým způsobem přiměřené, musí to být nějaký legitimní cíl a z legitimního důvodu. Konkrétně to může být třeba ochrana zájmu dárce, pohlavní buňky, aby byl utajen, aby měl své soukromí. Může to být právo nebo zájem neplodného páru, aby mohl to dítě nerušeně vychovávat, bez ingerence třetích osob a nebo i zájem prostě společnosti a státu, aby se prováděla léčba neplodnosti. čemu jsou zapotřebí v určitých metodách tyto reproduční buňky a dárci jako takový. Jednotlivé zájmy a práva, která jsem vyjmenoval, samozřejmě důležitá, nejde úplně opomenout, ale stojí vlastně v pomyslné kolizi s právem dítěte. A pak nejde říct, že jedno právo nebo druhé úplně opomenu. Je potřeba je postavit na tu pomyslnou misku vach a vyvažovat, dát nějaké proporcionální přiměřené řešení. Pokud ale stát řekne, že dítě vlastně nemá právo na žádné informace, dokonce ani takové, které neumožní dárce identifikovat, třeba odkud pochází, jaké je národnosti, jestli má nějaké potomky, jak třeba jsou nějaké základní fyziologické charakteristiky, tak si myslím, že tomu dítěti to vlastně nepřípustně omezuje. Nemůže totiž to dárce nějakým způsobem poškodit. Stejně nemůže třeba poškodit, pokud by s tím dárce souhlasil s tím otajněním. A celá řada dalších mechanismů. Pokud se tady takto jedná, tak si myslím, že jedná nesprávně a je potřeba to do jisté míry odtajnit. Na druhou stranu připouštím, že i já jsem to stanovisko musel v podstatě v minulosti trošku reflektovat nebo zhodnotit, přehodnotit, nikoli změnit. Ale vypnulo to nikoli z mého vlastního podnětu, abych si tedy úplně nelichotil, ale bylo to na základě diskuzí vlastně s jednou mojí známou kamarádkou psycholožkou, která se mnou spolupracuje a ona mi ukázala ten reálný pohled toho dítěte, ten životní pohled, nikoli formalistický, právní. Co když dítě bude mít právo znát svůj původ a bude ho realizovat? K čemu to povede? Bude to v každém případě pro něj pozitivní, bude to v jeho nejlepším zájmu, který má právo sledovat, co když třeba Štefan zjistí, že jeho rodiče, my si na genetičtí, se nikdy nepotkali? Sou každý úplně z jiného koutu světa? Jeho biologická maminka ho za peníze někdy na Ukrajině. A sociální rodiče, kteří ho vychovávají, tak jsou sice z Německa, ale jeden pochází z Turecka a druhý z Česka. Co to s tím dítětem vlastně udělá? Jaký to bude mít vliv na jeho psychiku, pokud třeba tyto informace budou v nějakou nevhodnou dobu sděleny? Bude to pro něj pozitivní, nebo naopak destruktivní? Domnívám se, že to nejde úplně předurčit. V podstatě každý je jiný, každý je jedinečný a ty informace může někdo chtít znát, někdo nikoliv, na někoho působí pozitivně a někoho negativně. Takže to nejde úplně eliminovat. Je potřeba tomu předcházet. Či nějak preventivně. A to je podle mě role státu, který je ten suverén. i na začátku toho procesu a má stavit takové podmínky, které povedou a budou minimalizovat tyto hrozby. To znamená, že za prvé povede taková pravidla, která v podstatě sníží to stříštění a štěpení pojmu rodiče a matky dítěte a současně umožní, aby ty dítě se nestalo, nedostalo do takové situace, že by mít rodiče v podstatě po celém světě a ta informace pro ně bude spíše negativní než pozitivní, tedy kontraproduktivní. Samozřejmě to se jednoduše řekne, ale hůř udělá stát může nastavit tato pravidla, ale co udělá v těch individuálních případech, kde budou třeba porušována? Což je nějaký neplný pár prostě vycestuje do zahraničí, tam si právně i fakticky pořídí dítě a vrátí se zpátky do České republiky. Jak to má stát reagovat? Vlastně postavím před hotovou věc. Má zde dítě, které má nějaké uznáné rodičovství, na myslím nejen sociální, ale i právní, a musí ho integrovat do společnosti. Nemůže ho opomenout jeho práva, jeho zájmy. Z toho důvodu si myslím, že musíme reflektovat tu skutečnost, že žijeme v době otevřené, otevřené společnosti, otevřených hranic. To souvisí s rozvojem cestovního ruchu, který všichni uznáváme, ale také s poměrně nekontrolovatelným rozvojem nové formy turistiky, tzv. turistika v oblasti poskytování zdravotních služeb. Z toho důvodu se domnívám, že není jediným řešením v podstatě změnit ten vnitrostátní přístup. Je potřeba usilovat o harmonizaci na mezinárodní úrovni, aby tahle slova, právní džungle dostala nějaký svůj rámec. Ale to už je trošku jiný a řekl bych, že spolu právníka minimálně delší a hlavně složitější příběh. Tak třeba zase někdy příště.